dnes tu máme první unboxing na tomhletom kanále. Takže čau, já z mého další videa. Dneska tu máme další unboxing a je to unboxing jedné hry, už prozradím. Tady ten unboxing není poprvý, nebo není první. Na svém kanále jsem jich měl mnoho. A teď tu máme první unboxing na tadytom kanále. Takže doufám, že se vám tady to video bude líbit. Rozhodně nahoďte like, jestli jo. A taky samozřejmě i odběr, pokud se ti líbí moje tvorba. A takom vyšlo video z Asku. Akorát, že to video už je celkem starý, tak není úplně nejnovější. A potom se můžete těšit na další video s Lukášem. A bude to video o Rec Roomu. On to nebude hrát na VR, bude to hrát na joysticku a já to budu hrát na VR. Takom akorát v tuhle dobu, co to točím, tak dělá stream, takže se potom na ně můžete kouknout a nebudu to zdržovat jenom na to. A hezky opatrně to roztrhneme. Jinak je to velice dobře. Jenom jedna hra úzká je v tady té tlusté krabici. Nestěžuju si, aspoň nebude poničná. A byl tam i popisek někde, že tady to by měl mít každý, kdo vlastní VR. Nevím z jakého důvodu. My už jsme přece na tom starém účtě hráli Ironmana, ale nehráli jsme jakoby celou hru, my jsme hráli jen demo. Tak on tady máme nějaký papír, to jsou nějaký formuláře, nevím něco takového. Já jsem v divném osvětlení, protože jsem za oknem, ale vy to vidíte snad doufám dobře. Tak, teď to je vyplněný takhle tady těma divnýma polštářkama. No a teď úplně ve spodu máme samotnou hru Ironmana. Takže nějak také to vypadá ze předu a také to vypadá ze zadu. Vypadá to dost dobře, těším se na to. A teď velice opatrně to takhle udělám. Zbytek už dám rukou. Tak, takhle. Takhle. Otevřem to nás nezajímá. A teď tady máme dívko, který vypadá nějak takhle. Je to jako takový to jádro. A takže se můžete těšit na novou sérii z tady toho Ironmana. A máme tady i napsané něco. Obleč si zbroj jako Ironman. Nastartuj repulzní trysky obrněného Avengera. A vzlétni do oblak. Postav se největším nepřátelům skvělého vynálezce v akcí nabitých bitvách, v nichž ti pomohou jeho kultovní schopnosti i hitech přizpůsobitelné brnění. Těším se na to mega. Tady to jen všechen bordel je s tím papírem asi dáme do krabice. No a vlastně v tady té velké krabici byla uzonka tadyto, takže zabalený to je pěkný. A po každý, nebo ne v každém, ale v každém unboxingu jsem skoro hodnotil, jak je to zabalený a takhle. Takže zabalení si myslím, že bylo v pohodě. Je to zabalený úplně v tlusté krabici a byly v tom ještě obaly, aby se to neporuchalo, takže velký plus. A co se týče obalu, tak vypadá hodně dobře. Máme tady prostě Ironmana a tady zezadu máme dva obrázky, který uvádějí trošku jakoby ten děj. Je tam, že letíš a jsi proti nějakým letadlům, anebo tam je nějaký, nevím, nepřítel a tak. Takže za mě dobrý. Já si myslím, že si to hru užijem, že tu sérii rozjedem. Předtím, než začnu tady tu sérii, tak se těšte i na to video s Lukášem. My už jsme to video natočili, akorát nevyjde, protože nevím čím to je. Možná to je tím, že on to hrál na joysticku a já na VR-ku.
My jsme spolu točili, ale on tam nešel vůbec slyšet. Byli jsme i v partě, kde se normálně jako mluví a takhle. A nešel tam slyšet, takže to uděláme asi tak, že budeme mluvit normálně ve hře. Akorát, že když budeme daleko od sebe, a nebo když se budeme portovat někam jinam, tak ho vůbec neuslyšíme. Tak možná to ještě nějak vymyslíme, před každým videem si budeme pamatovat, že to budeme testovat. Já si myslím, že další hru máme hotovou. Předtím jsme točili unboxing z The Last of Us Part 2, tak on to je Iron Man VR. Je tam napsaný, že to má mít každý, že by to měl mít každý do vlastní VR. Nevím z jakého důvodu, to se dozvíme a teď si myslím, že to půjdu nainstalovat a příště už to natočíme. Takže dalších několik videí se máte na co těšit. Já doufám, že se vám tady ten unboxing líbil. Zase to trošku rozjedem, tady ten unboxing, nevím, jestli byl úplně nejlepší. Opravím to světlo, co tady za mnou je, protože nevypadám v tom zrovna nejlíp to osvětlení. Takže vy se mějte a u dalšího videa čau. Jinak samozřejmě chci říct, že tady to bude megálně promakaný. Už jim to demo bylo totálně hustý, takže na tu hru se těším mega. Teď už čau.